No už Gerber Flick jsme tady tuším už měli. Tohle je černěná verze. Poměrně novinka. Má toto vysouvání. Jako některé ty horolezecké modely. Samozřejmě trošku užší špičku pro rybáře. Vybavení je zubatej nůž, tady jsou nůžky, šroubováky, otvíráky, všechno je zajištěné pojistkou, nebo aspoň ty důležitý dlouhý nástroje, znamená tady ta pelka, tohle je rovnej nůž, tady ještě křížový šroubovák a druhý malý šroubovák. No, jsou vidět ty pojistky.